Děkuji za úvod. Člověk se o sobě vždycky dozví něco nového. Co je veřejný prostor? Pro mne, a možná to není ortodoxní definice, je to místo, kde se mohu svobodně pohybovat, kde se mohu svobodně vyjadřovat, ale zároveň moje aktivity nebo činnosti neohrožují nebo nějakým způsobem neovlivňují činnost nebo bytí jiného člověka. Že prostor je samozřejmě třídimenzionální záležitost původně. Že to byla jako něco, co vás obklopuje, něco, co je definované, a dneska se to přeneseně už používá jako cyberprostor a tak dále. Že já o tom jako mluví dále, že pro nás všechny je jeden prostor, který je veřejný, a to vidíte na tom obrázku, že zatím jsme pořád uvězněni na té naší kouli. Takže my jsme všichni vlastně světoobčané, když třeba se vám to nezdá, že odsud nemůžeme, že a všechno, co se odehrává někde jinde, se dotýká i nás. On v podstatě, to asi poznáte, to je Cranach, on byl vizionář. Že on představa ráje, v ráji veřejný prostor nebyl potřeba, že, protože tam bylo všechno dostupné. Bohužel konzumerista Adam se nechal svést a díky jablku nakonec jsme z toho ráje byli vyhnáni a dostali jsme se na zem. A člověk jak chodil, a protože byl scavenger, že hledal a tak dále, zjistil, že existuje brouk, kterému se česky poeticky říká hovníval, pro který celý ten mikrokosmos, jeho žití a bytí, je soustředěno do té kuličky. A zvídavý člověk si samozřejmě inspiroval, cože v té kuličce je. Že? A z toho pak, podle mého názoru, vzniklo lidské obydlí, jenže ani soustava kuliček ještě nevytváří veřejný prostor. To byla taková lehkovážný úvod. Samozřejmě za takzvaný veřejný prostor děčíme řeku. Že to bylo poprvé místo, kdy se, i když dneska bychom tam říkali, jaká pak demokracie, otroci a ženy nemohli samozřejmě se podílet na veřejném životě, ale fyzická struktura toho prostoru byla už velice promyšlená a dodnes se nám ji nepodaří a nějakým způsobem vylepšit. Protože ta agora měla i několik dalších vrstev, které vlastně s tím prostorem venkovním komunikovaly. To nebylo jako, že vám fasáda přichází úplně dolů, že, ale to bylo takové jako to, co vás obklopovalo, vás zvalo do sebe. To byla taková jakási membrána, kde se odehrávají různé aktivity. A když se podíváte na města, které dobře fungují, kde třeba kolonády, arkády, vlastně to třeba Telč, kde vlastně v tom městě, v tom prostoru vzniká další taková vrstva, kterou člověk může využívat. No a tak člověk zahleděný do té vlastní kuličky pomalu přestával vnímat, co je okolo. A teď podívejte se na tyto obrázky, že to je naše zrcadlo, to je zrcadlo naší společnosti. Já nechci být někým, kdo maluje čerta na zeď, ale domnívám se, že je potřeba vidět, co je kolem nás a všímat si toho, že ono je ironie, když víte, před ministerstvem zdravotnictví máme něco podobného. Já nevím, možná to je taková jakási diagnóza toho, co se děje s českým zdravotnictvím, že to je přímo v primárním prostoru Prahy, na Palackého náměstí. A je to zřejmě památkově chráněný nepořádek, protože to tam nikdo vlastně neuklízí. Ono není správné se samozřejmě omezovat na plitkost fyzického světa. Musíme hledat, jak měnit věci neviditelné a s hmatatelným světem, když máme takový problém. No, nebyli bychom homo sapiens, kdybychom nevynalezli něco, na co ani Řekové nepomysleli.
jmenuje se to komise. Většina členů komise není schopna jednotlivě nic udělat, proto se musí sejít, aby se dohodli na tom, že skutečně se nedá nic udělat. Že tento modus operandi používají byrokracie po celém světě, to není endemické pro českou společnost. Já jsem strávil hodně let, pokud to chcete vědět, přesně 32 let v Austrálii. Samozřejmě i ta australská byrokracie má specifika. S Českou se to samozřejmě srovnávat nedá a já si myslím, že u nás, kdyby se to podařilo, by to mohl být docela úspěšný exportní artikl. Když se díváte tak kolem sebe a říkáte si, jak to je možné, že se nic nemění. Pořád mluvíme o něčem, že se musí udělat a tak dále. Že? A vlastně, co nám chybí zde, je charismatický politik. Že? Podívejte se na český parlament, že to má charisma mrazáku v podstatě. Že? Ale ne tak třeba Jamie Lenn. Asi jste o něm nikdy neslyšeli. To je starosta, bývalý starosta brazilského města Curitiba. Rozvojová země. A přitom se tam dnes jezdí západní experti dívat, jak vlastně lze to město naprosto proměnit. Že tam v Curitibě to je jedno z nejúspěšnějších měst, které sbírají třeba nebo třídí odpad, kde veřejná doprava funguje. Ale to všechno díky tomu, Jamie Lenn, to byl politik, který dokonce na svých představeních, nebo já nevím, říkám, přednáškách zpíval. To tady dělat nebudu, protože vás nechci odsud vyhnat. Ale přišel s takovým jako metodou, které on říká urbání akupunktura. To znamená, že pomocí malých zásahů jste schopni změnit myšlení a vůbec celou strukturu města. Já mluvím o městě, protože vesnice samozřejmě to je v Čechách velký problém a to má příliš mnoho specifik. Že? Jamie Lennem se inspiroval Athanas Mokous. Athanas Mokous byl rektorem univerzity v Bogotá. Byl jim poměrně dlouho, on je potomkem tuším litevských nebo litovánských migrantů. Co se stalo? Oni obvinili Athanase z nějakých machinací finančních a tak dále. Načež on je docela velkým showmanem, že rád, tak na představení, kdy vlastně bylo takové jako veřejné představení, on najednou se otočil vlastně k publiku, stáhl si kalhoty, vystrčil na ně nahý zadek a řekl, pánové a dámy, já jsem čistý zde. Načež samozřejmě všichni, že musí rezignovat. A prostě ho z té školy vlastně vykousali. Jenže Athanas se nedá. Athanas se oblékl jako Batman, chodil i do těch nejchudších míst v Bogotě a nakonec se stal starostou města. Tam, kde byly hnízda, třeba drog a podobně, přijeli buldozéry a během dvou dnů z toho udělali park. A tohle město skutečně téměř vlastnoručně obrátil z hůru nohama. Vždycky Bogotá, Kolumbie, každého spoje s nějakým kokain, drogy a podobně. Že? Po Athanasovi, co on udělal, samozřejmě, že ty lidé nebyli zvyklí na urbánní prostředí. To znamená, že oni přecházeli, oni si mysleli, že světla, to je jak diskotéka, že červená, zelená a tak dále, dekorace. Takže on najal vlastně herce, kteří učili obyvatele Bogota městskému chování. Kdy se má přecházet, co to znamená a tak dále. Že? Po Athanasovi tam přišel Enrique Peñalosa, což je neuvěřitelně charismatický člověk, který ač ekvivalent
to by byl takový český ekvivalent ODS, pokračoval v díle Atanase. Ta politika spočívala v tom, že třeba clami, že? Jak ty lidi pozvednete z poměrně špatných sociálních poměrů a tak dále, vzdělání a přístup ke službám. To znamená, on pokračoval v té urbání akupunktuře, že? To znamená, oni do těch slamů postavili tam kvalitní školy, postavili tam kvalitní knihovny. A to znamená, že vlastně to, co by bylo předmětem diskriminace pro ty děti, že a tak dále, že takový začarovaný kruh, že oni se nikdy z toho nedostane, právě tímto začal měnit radikálně strukturu města. Peňa Losa rozhodl, že město nebude investovat nic do privátních parkovišť, ale že veškeré investice půjdou do veřejné dopravy. A on dokonce udělal něco neslýchaného pro Jižní Ameriku. V Bogotá byl stadion téměř uprostřed města a on ho zrušil, fotbalový stadion, a udělal z něho park. Od něho pochází i tady tohle prohlášení, že neexistuje na světě žádná ústava, která by vám garantovala místo na parkování. A to by si měli naši politici taky uvědomit, že? Protože pokud se podíváte na naše města, jsou sterilizovaná díky tomu, že tam jsou bezplatná parkoviště, kam se jenom oko podívá. Vraťme se do Sydney. Samozřejmě takovou nějakou osmózou a inspirací se Clovermore, což bývala, to vy si to určitě nepamatujete, že to byla taková zpěvačka Angela Davis, ta když vstupala do místnosti, tak jsem se jeli zvyšovat futra, protože tam měla ta hlavu jako lev. Tak ta dáma, když byla mladá, tak vypadala podobně, jezdila v rozbitém Volkswagenu, ale politicky se angažovala jako nezávislá. Austrálie má westminsterský systém, to znamená, že tam jsou dvě dominantní strany. To znamená, že nikdo pořádně nic radikálního nerozhodne, protože vědí, že při příštích volbách je voliči potrestají. Že tato dáma díky své obratnosti a výřečnosti a takovým vůbec jako appeal se stala starostkou města Sydney. Předchozí starostové, ty zajímala jako limuzína, taková ta šerpa, červený koberec, třepání rukou s velmi důležitými osobami. Když to takhle, Clove to město skutečně vlastnoručně otočila z hůru nohama. Že tam investice do veřejného prostoru jsou skutečně to nikdy předtím se něco takového nedělalo. A ona měla strach zrušit projekty, které byly třeba úplně do posledního detailu již dokumentované, že? Protože cítila, že tam je něco špatně, že? Takže samozřejmě opozice je obvinila, že má hlavu v oblacích a že nevidí kvůli své ambici a to na zem. Výsledek už je takový, že ona už je v dalším volebním období. Voliči vidí za ní výsledky. A to je něco, co skutečně platí. No a samozřejmě v Čechách vizionáři se projevují trošku jiným způsobem. Vidíte ho? A když už jsme u těch vizionářů, já nevím, jestli znáte jméno Le Corbusier. Možná ho neznáte, ale určitě se s ním setkáváte, pokud bydlíte na sídlištích, tak se s jeho duchem určitě setkáváte, protože pro Le Corbusier vize města spočívala v tom, že neexistuje žádný veřejný prostor, jenom mezi prostory, mezi bloky domů. Že pokud by Corbusier pokračoval, teda jako byl schopen realizovat ten svůj sen, tak by mu vůbec nevadilo,
že jedná s občany jako s pokusnými králíky, protože občan je neinformovaný a genius architekta ví daleko lépe, co je pro vás dobré. Že? Takže toto byla vize zářivého města Le Corbusier. Ono nějakou takovou osmózou a tak dále to pořád filtruje do, těch, do našich sídlišť. Víte, že tam, kdo tam bydlí, tak, tak víte, že mezi tím je jakási zeleň. Ale vlastně k takovým mezilidským stavům nebo vůbec takovým nějaké komunálnímu životu to vůbec nepřispívá. V Čechách ještě k tomu samozřejmě specifikum, to, jak se byty zprivatizovaly, aniž by do toho třeba byla vložena podmínka, že máte zodpovědnost i za část veřejného prostoru. Samozřejmě 60. a 70. léta byly léty optimismu, kdy si lidé, architekti si představovali, že město bude kráčet, že pokud ty podmínky v určitém místě nebudou vhodné, tak to město se vydá na pochod. No ta technologie teoreticky existuje. Když se podíváte v Krušných horách, ty obrovské těžební stroje a tak dále, ty by se daly adoptovat. Takže chodící město je samozřejmě technologicky možné, ale co je ale pravděpodobně nemožné, prostě geneticky upravit obyvatele tak, aby se jim to městě líbilo. To je italská skupina Archizum, který se představovali, že to, dobře, když teda odepřeme lidem přístup k obloze a tak dále, tím, jak stavíme město, tak posadíme na tím další město, že? A tak dále. Třeba Rem Koolhaas z kanceláře Metropolitan Architecture, ty se zase představovali, že napíšeme takový jakýsi scénář, pozveme tam lidi a tou interakci budou vznikat docela zajímavé jako nové typy prostoru a tak dále, že to je La Villette v Paříži. A pokud se byli v La Villette, že tam se realizoval v podstatě jiný návrh. Tento návrh byl pro porotu příliš radikální, protože jeho výsledek byl on by to mohlo být fantastické a ono by to mohlo být taky katastrofální. Že? Taková brněnská paralela je samozřejmě nedávná soutěž na Moravské náměstí, kde samozřejmě představenstvo nemělo odvahu vybrat návrh, který byl podstatně jako radikálnější a mohl být takovým jakýsi virusem nového typu prostoru v Brně. Že ta odvaha nám skutečně chybí ke změně. A nevím, jestli to je česká charakteristika nebo ne, že to jako... No ale za svou osobu se přiznám, že jako megalomanské sny se nevyhnou ani dalším jako adeptům architektonické profese. Toto byl náš projekt pro město Singapur, kde vidíte, že tam je několik vrstev a to jsme si představovali, že protože znáte asijskou kulturu, i posedlost s čerstvými potravinami, to, že tohle bylo jako soběstačné město. Je teda samozřejmě projekt z roku 1987, to znamená, že to je dneska už pohle 30 let, že? Ale člověk si samozřejmě uvědomuje nerealizovatelnost takových konceptů, ale to neznamená, že bychom měli přestat o tom snít, že lze něco změnit. Když už jsme u Singapuru, já si myslím, že Singapur dneska je takovou diagnóza toho, co se dneska s veřejným prostorem ve světě děje. Proč říkám, že v Singapuru se nekradou rostliny? Tam se neplive, tam se nežvíká. Že? Tam existuje spousta restrikcí, které se na to můžete podívat. Že? Dneska se tomu říká stát chůva. Že? A stát chůva se rozlézá po celé planetě prakticky. Že? A to těm důvodům přijdeme, proč to je. Toto snad to lze přečíst, vidíte, za žvíkání
tisíc singapurských dolarů, že močení 500, za žvíkání je 1000, že za kouření 1000, že za zvířata 500 a tak dále. Singapur je samozřejmě čisté město, ale ono je antiseptické město, že on Lee Kuan Yew, možná jste o něm slyšeli. Lee Kuan Yew byl diktátorem, který vlastně velice systematicky pracoval na konceptu singapurské společnosti tak, aby tam nedocházelo ani k rasovým konfliktům, ani k třídním nebo ekonomickým konfliktům a podobně. Že on nikdy nedovolil třeba etnická geta. On nedovolil, aby v jednom domě nebo bloku bydleli lidé chudí a jenom chudí. Že? Vždycky se to snažili nějakým způsobem promíchávat. V Singapuru dneska si nemůžete koupit auto, pokud nemáte obrovskou spoustu peněz. Já nevím, kolik stojí tady, třeba Škoda Octavia 600 tisíc, tak v Singapuru by stála tak kolem 2 milionů. A kromě toho musíte dokázat, že máte to auto kam dát. To ne, že vlastně si to koupíte a necháte to stát na ulici a za to nic neplatíte, že? A tím způsobem vlastně okrádáte ostatní uživatele o veřejný prostor. On dokonce řekl, že je hrdý na to, že ze Singapuru udělal jako nanny state. Nanny state samozřejmě, o to se snaží každá vláda. A já si myslím, že je naše povinnost proti tomu nejenom protestovat, i se bouřit. Lee Kuan Yew měl vizi, že Singapur se stane zahradním městem. A on se s tím zahradním městem skutečně stal. Že tam existuje taková regulace, ono se to přímo nedotýká veřejného prostoru, ale to, co zeberete dole, to znamená na zemi, se musí nějakým způsobem vrátit. I ve formě veřejně přístupných, třeba střešních zahrad a podobně. Že? Ty investice do, já bych tomu řekl, jako zahradničení nebo vlastně parkových úprav a tak dále, jsou skutečně astronomické, jak vidíte tady na tom. Toto není pozemek, který Singapur vlastnil, že to je nově vytvořená země. Za cenu toho, že samozřejmě v Indonésii, která je, co by kamenem dohodil, jako ta zem začala se souvat, protože Singapur jako bohaté město od nich kupoval písek a sami si vytvářeli novou půdu a Indonésie na to doplácela, nebo dodnes kroplácí. O to město funguje, že? Doprava je tam velice dobře vyřešená, je tam čisto, je tam bezpečno, ale chybí tam něco, taková jakási syrovost, taková nějaká spontánnost těch lidí, že oni. Tam chybí ten nějaký konflikt, protože město to není jenom jako antiseptická kultura, ale to je jako město konfliktu. Oni se snaží investovat spoustu peněz do umění, že i to umění je velice jako sanitizované, že ono je vlastně dovoleno je to, teda vytvářet můžete to, co je dovoleno, že? Takže ona tady, to je dávná historie naší republiky, vám je tam připomínána prakticky na každém kroku. To, co se děje v Singapuru, nebo kde Singapur byl jakýmsi pionýrem toho, co nás čeká, se samozřejmě potvrdilo 11. září 2001. Najednou do veřejného prostoru vstoupila technologie, já tomu říkám topografie dohledu. A ta topografie dohledu nespočívá jenom v tom, co vidíte. Ona spočívá v tom, i po čem chodíte. Že? Třeba v Izraeli dnes vynalezli síť, kterou dáte pod povrch dláždění a podobně. Takže naprosto přesně můžete zjistit, kdo kam kde stojí, kdo kam jde a tak dále. Že?
A já nevím, kolik v Brně je takových kamer, ale dneska už je téměř nemožné takzvanému velkému bratrovi uniknout. Že to jako je všude, to je skutečně les těchto kamer, které jsou všude, že snad i na toaletách někde. No, nová invence, že to, tak ono nestačí, že třeba máte nějaké soukromí a tak dále, dejme tomu na svém pozemku a tak dále. S vynálezem dronu je možné zjistit, co všechno děláte, co posloucháte, že na co se díváte a dokonce co jíte. Že. No ale jako každý vynález, tak se došlo k tomu, že se došlo k vynalezení antivynálezu, jak to vidíte v tom pravém rohu, že to je takový, já nevím, jak hledám české slovo, takový zep, že prostě zamíříte na dron a ono přestane fungovat. Ne, že ho přímo se střelíte, ale on se musí vrátit na svou základnu, anebo prostě můžete donutit, že to spadne, protože to je všechno elektronika, že? Takže vy vlastně, to je taková jakási rušička dronová. To znamená, to si myslím, že další přístroj v budoucnosti. No a samozřejmě, když se chováte podle státu nepředvídaně, když protestujete a tak dále, tak policii nestačí, že vás zatkne, oni si vás ještě označí. To vidíte, že nepotřebuje další komentář, že to jsou protestanti proti OECD meetingu, tuším, že to bylo v Seattle, nebo ne, tu lokalitu přesně nevím, že? No ale v Sydney, Austrálie jsou samozřejmě zvyklí na absolutní volnost pohybu, že tam neexistuje něco jako občanka a tak dále, že tam tak on stát vůbec neví, kde jste, že? Když nechcete, aby o vás věděli, když nepotřebujete řidičský průkaz, tak prostě neexistujete. Nikdo vás nějakým způsobem neotravuje a najednou někdo organizoval zase setkání všelkých potentátů a celé město, Austrálie, které jsou zvyklí prostě chodit, kde je napadne, najednou se změnilo v takový koncentrační tábor. A ten obrázek dole, já jsem ho tam zařadil, protože jakákoliv opatření se dají nějakým způsobem kompromitovat. A to byla skupina takových recesistů, kteří si pronajali limuzínu, dali na to kanadskou vlaječku. A jak vidíte, americké prezidenty, že kolem auta utíkají ty tzv. Bodyguards a takhle, oni to naprosto perfektně zaranžovali, oni je prostě pustili dovnitř. Ten, kdo byl uvnitř tady toho kanadskou vlaječkou označeného auta, byl oblečený jako Osama bin Laden. Že? Samozřejmě strašný skandál, protože všechny ty opatření, které stály asi 50 milionů tenkrát, byly k ničemu. Protože to ukázalo, jak prostě tady ten dohled a to, prostě to není možné do detailu jako vymyslet, že policejní prezident se dá slyšet, že to není žádná legrace taková věc, že samozřejmě celý národ se velice bavil. Toto podle mě, toto není inzerát na to, abyste navštívili Austrálii, že toto je takové vlastně to, co pro mě je esenci vlastně veřejného prostoru. A zároveň je to velice takové jako něco, co vás sociálně vyrovnává, protože jakmile si stáhnete ze sebe oblečení, vylezete z auta a tak dále, tak jste nahatej jako, nebo polonahatej jako všichni ostatní. Takže všichni vlastně jsou na stejné úrovni a je to takový obrovský vyrovnávač toho sociálních, ekonomických rozdílů a takhle. Toto si Austrálie spojují jako s veřejným prostorem, že mám právo do té vody vlézt kdekoliv, tam neexistuje privátní pláž v Austrálii, že tam se ten, to je, i to je součást toho veřejného prostoru. Že. A toto, taková setkání už jsou dneska pomalu minulosti, protože díky tomu, díky opatřením podobným, jak třeba máte v Americe, že ve městě jsou barikády, které se náhle dají styčit, to dneska se stává téměř minulosti.
Dneska australský parlament přemýšlí nebo projednává novelu zákona, která ten parlament prostě oplotí. Víte, jak to bylo předtím? Prostě lidé stáli prostě nad hlavami politiku, pokud znáte Camberu, že to je takový kopec a pod ním je parlament. Takže tam se každý mohl procházet. Bylo to takové jako rovněž demokratické místo. A tam se odehrávaly protesty a podobně. Dneska, pokud to bude oplocené, že samozřejmě investice do oplocení nebo mít firmu, která oplocuje, to je zřejmě profese budoucnosti. Nehledě na to, že takzvaný nanny state se tam projevili ve spouště dalších aspektů. To znamená, že není to, to vždycky se dívá k sousedu, že tam mají zelenější trávu, to je velice jednoduché, ale to úplně tak není. Takže dneska už procházíte na taková podobná setkání takovými těmi rámy, jak na letišti. Že? Znamená, je to zvláštní velice filtrovat návštěvníky veřejných prostorů tímhle způsobem. Že toto je teda Národní muzeum Austrálie, jinak to je jeden z našich projektů, takže to jako není to, že bych se tady oddávám nějakým oslavám vlastního ega. To, co některé ty projekce ukazují, pochází z vlastních zkušeností. Určitě jste slyšeli o Highline, že to je oslovena jako nová forma veřejného prostoru. Je to bývalá železnice uprostřed Manhattan. Občanskému sdružení se podařilo tu demolici zastavit a tato část se změnila na lineární park. Člověk by řekl, že v parku vlastně se můžete chovat velice svobodně. A tam stačí si přečíst pár těch pravidel, co tam všechno smíte a nesmíte. Oni vám samozřejmě ani neřeknou, že tam soustavně chodí hlídka 8 policistů v civilu. To znamená, to je nová forma veřejného prostoru. Já o tom mám vážné pochyby, že? V noci se tam můžete, to je ta highlight, že? Vy tam se tam můžete procházet, ale tričko už si sundat nemůžete. Když je horko, a v New Yorku horko bývá, tak přijde přátelský policista a říká, ne, toto. Mně to připomíná moji vlastní zkušenost v Rusku, když jsem chodil po místě v Pětigorsku, to bylo ještě za komunistů, bez bot, protože jsem mě udělal puchyř, tak jsem byl začen. Protože v Rusku se nesměl chodit bez bot tenkrát, že? Tak ono to je, jak se to zbližuje, ty světy, že? Tím, že vlastně ten východní blok se rozpadl, tím ten západní stál horší. A teďka nevím, co se stalo. Jsem nic nezmačkal. A vidíte, vlastně tam je vegetace. To je prostor, kde se teda samozřejmě procházíte, spojuje různá místa, města. A k čemu to dále vedlo? K neuvěřitelně nárůstu, nebo zhodno, jak se pozemky kolem tohoto se velice zhodnotily. Ale jako veřejný prostor je to zvláštní. Veřejný prostor je to, kde se může teda nějakým způsobem svobodně projevovat. A je to Amerika, ale o nějakém svobodném projevu se skutečně nedá mluvit, že? Protože no co jiného než z Ameriky pochází první takový náznaky z rodu nového uživatele, že? Nový uživatel veřejného prostoru ten prostor konzumuje. On ho vlastně neužívá, on se na něm nepodílí. Že on ne, vlastně, je to teda nějak... Ale musí být fit, že? Fit. To je velice důležité, všimněte si samozřejmě, jakým způsobem se je ta fitness interpretovaná, že tam jsou schody. A každý do toho fitness centra, jeden dneska na pohyblivých schodech, že? No aby byli fit, tak musí taky být fit natolik, aby splodili nového potomka, nového zázračného konzumenta, který se vyzná ve všech různých značkách a podobně, že
To je hrozný obrázek, že? Ale když o tom budete tak přemýšlet, tak zjistíte, že ono vlastně to není tak daleko od reality. Ještě nedávno by si většina z nás myslela, že toto není možné. Dneska Amazon vám nabízí hrníček pro dítě s iPadem. Ale oni samozřejmě věkově nediskriminují, to znamená, když se podíváte vpravo, to je pro dospělé, že? Ale aby to bylo multifunkční, tak se k tomu ještě přidá takový ten tohle na toaletní papír. Nevím, kdo vynalezá tyto věci, že? Ale je to neskutečné, že? Proč dětem ukazovat svět tak, jak je, když můžeme mít virtuální realitu? Ono teda tak daleko, že když si posloucháte slogany třeba od IKEA, ty říkají, děláme návrhy pro skutečné lidi. Mě by zajímalo, co je teda opakem toho. Kdo je neskutečný člověk? No, proč to funguje? No, to je přece jasné. Stádní mentalita, to je vlastně sen pro jakékoliv šejdíře a já nevím, hokináře a podobně. Že? Podívejte se na tento obrázek. To je Čína. Tam došlo k takovému zácvě naprosto epických rozměrů. 5 dní to trvalo, než se to rozpustilo. Že? Představte si, že sedíte 5 dní v autě, než se odsud dostanete, že? Protože ono se to samozřejmě všechno zužuje do pár pruhů. Že? A dneska Číňan třeba nemá kde bydlet, ale samozřejmě auto si koupí, že? To je země zaslíbená i pro naši Škodovku. Samozřejmě stádní mentalita je velice důležitá pro jakýkoliv, pro úspěch jakýkoliv značek. Já nevím, jestli to v Čechách dochází k takovým extrémům, že, ale když Apple ohlásí něco nového jako nový telefon, tak lidé jsou schopni dokonce spávat na ulici, aby byli první, kdo se dostane k tomu přístroji. Že? Četl jsem dokonce takovou zprávu, že nějaký Číňan dokonce daroval ledvinu, protože si nemohl ten iPhone dovolit, aby si ho mohl dovolit. Že? Takže to je takový ty extrémní další. Jako, co si myslíte, že ty lidé dělají? Čekají na iPhone. V Japonsku. To je globální. Že? Tento párek je z Turína. To je můj obrázek. Já jsem je pozoroval poměrně dost dlouho. Člověk očekává, že když jdete na rande, tak člověk dojde k nějakým náznakům milostných aktivit. K tomu nedošlo asi hodinu. Že oba dva, teda ona samozřejmě má taky ten mobilní telefon, akorát, že ho má na kolenech. Že? Já nevím, jestli si teda textovali navzájem. To nevím, ale to skutečně, já si myslím, psychiatrie, to je profese budoucnosti. Já kdybych to jako věděl, tak hnedka prostě to začnu znovu studovat, protože to bude tolik cvoku, že nikdy vám nedojde. Prostě vždycky budete mít spoustu klientů. Čína samozřejmě, že? Ale Česko není o moc daleko. V Číně to došlo dokonce tak daleko, že uživatelé veřejného prostoru, kteří textují a podobně, mají speciální, tak jak máte pro cyklisty, tak toto je tady pro ty lunatiky, kteří textují, poslouchají muziku a nebo honí pokémony. Že? Já nevím, co všechno dělají. Že? A tam je dokonce napsané, používáte toto jako cestu na vlastní nebezpečí. Toto nepotřebuje komentář samozřejmě. Já jsem toto zažil. To není to, že to by nějakým způsobem nejsou to teda to je vygooglované, to se přiznávám, že, ale viděl jsem to v jedné pražské hospodě. Že? A nebo toto. No pak není divu, že vlastně potřebujeme mazlíčka místo toho, protože když se podíváte na tohle, že, tak
potřebujeme nějakou náhražku, že? No tak si ho přivážem k sobě. A zase jsme ve veřejném prostoru, svobodném prostoru, víme? To mě není jasné, že? No samozřejmě česky, v Česku je to tak, že když máte jednoho mazlíčka, jste nikdo. Musíte mít nejméně tři. Že? Já mám psi rád. Když je dobrá marináda a je dobře zaležený, tak to chutná velice dobře. No a u nás samozřejmě český občan očekává, že se vyšlechtí pes, který bude dělat toto. Že? On to samozřejmě, zatím se to nepodařilo, ani přes všechny pokusy genetických inženýrů. Že? Ale toto si představují i úřady, protože s tím nikdo není schopen nic udělat. A musím říct, že smysl pro humor nás přejde, když vstupujete do nějakého veřejného prostředku nebo do auta, anebo přicházíte doma a nevšimli jste si, že si nesete s sebou jako sbírku exkrementů. No a samozřejmě, že to neřečí, toto taky nepotřebuje komentáře, že? Toto je vlastně, kdo v té české společnosti v tom veřejném prostoru kraluje. Pro děti děláme geta, že to se oplotí kousek veřejného prostoru parku, pár čtverečních metrů a psi kálí po celém parku, že? A to nikomu nevadí, to nevadí ani zeleným, i když psi doslova občurávají stromy a ničí ty stromy, že tam je spousta zelených voličů mezi těma pejskařama, že? Takže to je horká brambora, které se nikdo dotýkat nebude, že? A takový pohled na děcka, který vlastně se válí po trávníku, to je vzácnost v Čechách, že? Těch míst je skutečně pár, kde se nenachází exkrementy. A já jsem se bavil přímo s ředitelkou nebo s učitelkou té školy a on říkal, no tak dvakrát ze týdne stejně oškrabávám, že? I když tam je spousta cedulí a tak dále, naprostá nedisciplinovanost, nezodpovědnost a tak dále těch lidí, že jak můžete mít kvalitní veřejný prostor, když se k němu chováme tímhle způsobem? Já nevím. Je snad jedině díky, že prostě předstíráme, že jsme slepí. Martoniho kyselku nikdo v mým ateliéru nepije. Já říkám, to vyhodím zavřeným oknem. Protože jak můžete vůbec něco takové dělat, když vám někdo przní tímhle způsobem krajinu? Já volám po bojkotu vlastně takových firem, které nám ničí vlastně. Tak česká krajina je krásná, že? Ale my dovolíme takovéhle zvěrstva. To teda já to nechápu, ale ve mně se probouzí takový primitivní teroristický nálady. Chtěl bych mít bazuku, když pokaže, když jedu kolem Matonyho a podobných zvratků. Samozřejmě politikové, to jako vy si uděláte z psích hoven kampaň. Jo? Představte si, které zemi lze něco takové ještě jako vytvořit. To tam je vyženeme narkomany od školy. Ta slepota, že to jako všelijaké slogany, ale to vůbec nevadí, toto je zrovna příklad Barandova, kde já bydlím, že tam se dělají za evropské peníze neskutečné věci, ale tady, že chodí občané po blatě, to je urbanismus český, že my učíme urbanismus, ale pak se postaví barák, že bez ladu a sklady, bez toho, že by nějakým způsobem přispíval ke kultivaci toho veřejného prostoru, tam nejsou obchody a nic a dokonce se tam neudělá ani pořádná cesta, že. A developři prostě to tam mastí jeden za druhým, že. Musím říct, že nalevo je komunistické sídliště, kde dítě může dojít do školy, aniž by teda docházelo konfliktu s autem, když to celá ta nová zástavba, ta je vytvářena tak, že ulice to je, víte, hyperbola. To je parkoviště, to jsou lineární parkoviště a protože člověk za to nic nemusí platit, tak já jsem to počítal, vždycky, když napadá sníh, tak zjistíte, že asi 15% těch aut je potřeba a zbytek to tam stojí, dokud ten sněhulák neroztaje. To znamená, že člověk to auto nepotřebuje, že? A protože za nic neplatím v této části, že? Tak to samozřejmě se tam parkuje, že? Stojí to pár šupek, že? To, no, Karlovo náměstí, no, tak se podívejte, prostě vždycky jsme se oddávali takovým mýtu, že my jsme kulturní národ.
Já si myslím, že to lze říct jenom člověku, který je skutečně slepý. Protože kam se podívám, možná je to moje nemoc, že kam se podívám, tak vidím svinčík, takže nevím. No, rekonstruované náměstí v Kolíně. Všechno se vydláždí. Nakonec někdo za to dostane meta. Bohužel všem obyvatele nesplnili očekávání architektů. Naprosto zklamali. Tam je jeden člověk, dominantní pozici je odpadkový koš. Lavičky jsou orientované tak, že vám za zádama jezdí auta a tomu se říká rekonstrukce historického náměstí. A podobných příkladů je v Čechách spousta. My máme zvláštní živočicha v Čechách a to je památkář. A památkář, ač teda jezdí posledním typem auta a doma nesvítí petrolejkou nebo nemá ustájeného koně, tak tvrdí, že na českých náměstích nikdy nebyly stromy, což je pravda. Ale byl tam dobytek, anebo tam mašírovala armáda a tak dále. Mě by vůbec nevadilo, kdyby tam byl dobytčí trh, že, tady na tom náměstí, tak aspoň to má opodstatnění, že je tam dlažba, že. Jejich argument je, že by nebylo vidět na baráky. No, já teda nevím, je sice pravda, že u nás si stromy vyvinuli takový hrozný zlozvyk po revoluci, že začaly opadávat, ale pokud vím, tak ty stromy jsou nahé nejméně po 6 měsíců v roce. A já teda navrhuji, aby se na takových náměstích styčil pranýř, jak to bývalo ve středověku. Těm se přivázal v létě památkář a aby se mohl kochat pohledem na ty domy. Protože když se podíváte, jak to lidé používají, kdo první lavičky obsazené, zvláště v létě, jsou ty, které jsou pod stromem, kde je nějaký stín, anebo podloubí a tak dále. Samozřejmě páni architekti a kolegové, tak ty mají docela zvláštní interpretaci veřejného prostoru, protože tam se stělesní to ego, že? To znamená, že musíme dokázat, že jsme něco dělali. To znamená, že tady uděláme pro chodce překážkovou dráhu. Představte si, že jste slepí a vlastně se tam dá takový nepravidelný rytmus jakýchsi ocelových ploten. Ono stačí uklouznout jednou, že? Já bych si vůbec neodvážil něco takového třeba v Americe nebo v Austrálii udělat, protože vím, že právníci už by si mnuli ruce, že první člověk, který zakopne, je k soudu. Že? Tady ne. Pán architekt říkal, že to bychom nemohli nic dělat. Že? No. Takže že toto je před naší školou. Já nevím, jestli to vidíte, že kdo je ve stínu, stojí na kola. A kdo je teda vystavený, zvláště v létě, že ono to teda zataženo, jsou lavičky, že? No to je příklad z Brna, maloměřický podkot. Ono se stačí dívat a můžete z toho dát celou takovou katalog, celý vlastně ty růst. Znáte Prahu? Někdo z vás? Co toto je? Zaprvé je tam hodně peněz z Evropské unie, že? Ale co to je? Někdo? Mára. Prosím? Kdyby to byl metro, tak je to ještě tohle. To je tramvajová zastávka, která je jenom dvě zastávky před konečnou. A to ještě tuto tramvajovou zastávku používá jenom pár lidí. A když tam jste a prší a nebo tohle, tak všechny ty plachty, ty tam jsou jenom takové jako to je dekorace, v podstatě na vás prší, že? A přes most nepřejdete, protože pan architekt předpokládá, že budoucí občan bude mít takovouhle ruku. To znamená, že stačí trošku artritidy a už to zábradlí neuchopíte, že? Tak toto jsou to je insultace, vlastně to jsou útoky vlastně na uživatele veřejným prostorem. A o tom se nemluví, tady jsou miliony, ale o co to jde? To jsou orgie jakýchsi jako forem a tak dále. Nic proti moderní architektuře, ale
já jsem přece uživatel a co mi tohle něco dávat? Za to se dá postavit škola, nebo já nevím co, knihovna, co stála jedna tramvajová zastávka. Je to Barrandov. Doporučuji exkurzi celé té cesty, jako to, jak nevyužívat veřejného prostoru. To je, myslím, Brno, že? No, tak musíme být informovaní, že? Protože já nechápu, jak třeba v Německu jdete a tam nejsou nikde reklamy. Jak oni můžou tolerovat to, že nejsou informovaní o produktech, které nepotřebují, na které nemají peníze a tak dále, že? My jsme daleko dál. A také máme rádi tajemství, že? Víte, co toto je? Náměstí, proč se jmenuje něco náměstí? Že je nějakým způsobem vytvořený, že jsou kolem domy, že? Toto je samozřejmě prázdno, bývalo to prázdno, dneska je to byla. Byla na Letenské náměstí, že? A takhle ona se na vás dívala, že? Intenzivní městský prostor. To je skutečně vizuální analfabetismus. A to je, za to vděčíme těm politikům, ale kdo si je volí? My je taky volíme, že? To znamená, že instituce defenestrace by se měla obnovit. To byla dobrá tradice v Čechách a já si myslím, že by to mělo být znovu, že? Samozřejmě oni zneužívají veřejný prostor, že? Pravděpodobně to koláž, ovšem ty slogany, to pochází jako z reality, že? Já teda, když se na to dívám, tak jako je to není to špatný, že? Nová naděje v pozdním věku. No a tady ty lesy billboardů a podobně, že zase, protože byli na okraji Prahy, já jsem původně z Brna, že? Takže oni mi pořád říkají, jak je u vás na vesnici, že to jako myslí Brno, že? To je pořád, že? Ono to je extrémní příklad z Dubaje někde, že? Ale ono, když jedete z Brna na letiště, tak ta Barrandovská spojka, nebo jak se to jmenuje, není příliš za tímto, že? No. A samozřejmě, to je jako, ono, pro cizince se Čechy dají jako úplný ráj, protože tady vám slibují požitky, které vlastně jsou tabu ve spoutě zemí, že? Jedna nestačí. No, bývalý primátor Hudeček, samozřejmě, víte, jak je to s těma billboardama? Když jsou volby, tak oni poskytnou stranám ty obrovské billboardy, to je skutečně prsní horizont, zadarmo. To znamená, jak můžete očekávat od nějakého politika, říkám, že to není možný, prostě my ničíme horizont měst a tak dále, že? Když tímhle způsobem si je kupují, že? To je jako, je to hrozně obtížné vlastně tady s tím něco dělat, že? Ono to skutečně, já jsem říkal, ten Lee Kuan Yew by tady neškodil na těch 10 let, jako osvícený diktátor by asi nebyl tak jako špatný, že? No, já nevím, jak se z toho vyhrabem, to jako, já jsem byl optimista, když jsem opustil pláže v Sydney a přišel jsem do zachmuřené Prahy, pak jsem říkal pravce z Čech, to byl lenoch, protože měl dojít aspoň do Toskánska, že nevím, šedé nebe pořád, že. Toto je příklad ze Sydney. Beznadějná situace nad tím viadukt, co to znamená, pod tím bylo takové bezdomovecké město, že. A bylo to tam, dokonce se tomu říkal bezdomovecký park na mapách. No a potřebovala to tu starostku, kterou jste tam viděli, kdy po 15 let se o tom mluvilo, že potřebovala s tím něco dělat a to vpravo je toaleta, že lidé to obcházeli, že, protože to je jasné vymezení teritoria, že ten svinčík, co tam vidíte, to je i u nás, když jdete v některých těch místech, třeba v Praze, jak se říká Sherwood a tak dále, tak to obcházíte, protože víte, že tam jsou jako takové teritoriální značky, že? Díky jí se ten park podařilo jako proměnit. Ona je trošku iluze, víte, že očekává, že architektura nebo design může nějakým způsobem změnit chování člověka. Já jsem byl taky skeptikem, že toto je vlastně náš projekt a
musím říct, že pokud těm lidem nabídnete možnost se znovu jakoby znovu získat sociální návyky, to znamená, že mají se kde umýt, mají si kde uskladnit své věci, že to místo se čistí každý den na tohle, že se mění i jejich zvyky. Není to nějaké sociální inženýrství, není to zázrak. Oni prostě cítí, že někomu na tom záleží, na tom jejich životě. Je to homo sapiens, to není zvíře nebo něco takového. Že? To znamená, že když vidí, že se o to někdo stará a tak dále, tak se mění i chování lidí. Ono to je, spousta těch věcí je tam udělaná tak, že ono to tady není vidět. Tam nemáte kam skryt drogy, protože je to místo, kde se teda vyměňovaly drogy, schovávaly drogy. Střecha je, toalet je šikmá, aby se tam nedalo zase nic schovávat a tak dále, že tam nejsou kanálky, do kterých se strkali třeba ty pytlíky s drogama a tak dále, takže ono to je vlastně, celý ten design samozřejmě předpokládá určitý katastrofický scénáře. A jak jsem mluvil o byrokracii, tak to samozřejmě stojí za zmínku, protože já jsem říkal, oni ty lidé leželi na zemi pod tím viaduktem. Tam to jako vidíte, to je obrovská střecha. V Sydney samozřejmě je teplej, takže být bezdomovec v Sydney je proti českému bezdomovci luxus. Někteří to dělají z přesvědčení, že protože nejsou schopni se přizpůsobit nějakému režimu v domovech pro jako které jsou speciálně pro tyto lidi, že tak je skutečně důležité vidět, kdo je váš klient. Že já musím říct, že jsem se spoustou jiných mluvil a to je, z toho můžete dát dohromady katalog lidských tragédií. U nás je taková tendence poukazovat na ty lidi, že to je jejich vlastně vlastní vinou a tak dále, že tak to vůbec není. Možná některé případy ano. Ale tak to vůbec není, kdo chce spávat 10 stupňů mrazu někde tamhle pod mostem, že to jako těch jednotlivců bude velice málo. No. Úřady nám řekli, že ty lavice, co tam máme, my jsme to chtěli udělat jako postele takový, že tam postel má takových těch 60 cm a dále, a říkám, neexistuje. To musí být jako normální park. A jenže já už jsem za prvé jsem vyrostl v totalitním systému. To znamená, že víte, kdy máte mlčet. A že řeknete ano, ale v podstatě myslíte ne, že? To znamená, já jsem věděl, že byrokrat je líná bestie. To znamená, že oni ty výkresy pak nekontrolovali. Že? To znamená, že nám sice nařídili, že to má být určitý dimenze, ale oni už ty čísla nekontrolují. To znamená, že pokaždé, když jsme ty výkresy znovu vydávali, tak jsme to trošku nefoukali. Tam se změnilo jenom číslo, nic, grafika zůstala absolutně stejná. Nakonec se to postavilo s těma širokýma a nikdo si nestěžoval, ale oni předtím to vypadalo, že dojde nějaké katastrofy. Já si říkal, vážení, běžte do Hollywoodu, protože tím už dochází katastrofický scénář a tam se upletíte. Že? Protože podle nich, když se to neudělá, tak nastane konec světa. Toto je další případ, že takový jako to hřiště tam bylo předtím, že? Ale to, co zatím je komunitní centrum. Samozřejmě to je sociálně docela jako obtížná, u nás by se to říkal vyloučená lokalita. To znamená, že jim sprayují grafity na všechno. No, na toho nebyla soutěž, já bych řekl, no tak když se to udělá taková nějaká klec, porostou potom rostliny, to je docela blbý, špatný médium pro graffiti. A je zvláštní, že tady pro ty, že bych řekl, mladý vandali, nakonec i ten, jako ten barák, nebo celá ta klec, no, jak bychom to říkali, má docela sex appeal, protože nám říkají, že to je jako cool, že to je jako, znamená, no, dobrý. No. Takže nám to nestříkají, že? Oni nám sice ojezdili nějaký ty zdi, kde byly nějaký ty kytičky, že, ale v podstatě na to se nedá vylézt. To je pletivo, které vynalezli v jihoafrických vězeních. To znamená, že tam nedostanete prst do toho. Ono by se samozřejmě dalo použít v Čechách.
Toto je pod tím je železnice. Co si představte, brněnský nádraží a pod tím vlastně všechny ty vlaky jezdí pod tím. Tady to je samozřejmě velká kontroverze, že? Ale jeden z jako návrhů byl prostě ty vlaky zapustit pod zem a na tím vznikne skutečně civilní jako veřejný prostor. Že? A toto je takzvaný Federation Square Melbourne. Melbourne vůbec, to je případ města, které s určitou osvíceností se zabývají tím veřejným prostorem již leta. A což je docela zvláštní, protože Austrálie byla dodnes je takovým místem, kde můj dům, můj hrad, to znamená, že klapky na očích a to mě nezajímá, co se děje vedle. Ale to se skutečně mění, protože poprvé vlastně v historii, to já myslím jako krátké historii, já bych řekl takový 15 let, tam vzniká urbánní populace. Protože předtím Austrálan to byl předměstský člověk, on sice jezdil třeba do práce, autem samozřejmě, pak zase autem zpátky, to znamená, nejdůležitějším prvkem urbanistickým bylo parkoviště, nebo dvě parkoviště, protože to auto samozřejmě se musí uskladnit někde ve městě a pak se uskladňuje doma. Že? No a dneska už tam vzniká takové jako nová, já bych řekl, skoro třída lidí, kteří chtějí to město používat, který už vlastně taková ta závislost na autě, že velice se rozšiřuje to podílení. Podílnictví aut, to znamená, že já ho nepotřebuji, že? Potřebuji si zajet jednou za týden někam nebo něco takového, tak dneska už jsou aplikace takové, že to auto přes mobil si jako zamluvím, že a není potřeba, aby tam bylo 10 aut, že pro pár jízd, že? To znamená, že dokonce firmy si spočítali, že je to docela jako výhodný způsob jako vlastnictví auta. Vy ho nevlastníte, víš, se nemusíte o nic starat, že no, přijdete, on se to otevře, jedete, zase to dáte na prominentní parkovací místo, protože oni to samozřejmě, ty auta mají privilegium a když si představíte, že z toho města zmizí 10 aut, tak to je vlastně obrovský počin, že zvlášť, když se to jako velice rozšíří, že. No, to je část toho melbourneského veřejného prostoru. Já nevím, v Čechách dlouho by ty lehátka na náměstí vydržely. Tam není plot nikde. Že? To tam nikdo nehlídá. Že? To jako, a je to zvláštní, že třeba v Austrálii samozřejmě vznikla jako penální kolonie, to znamená, že ty kriminálníky tam exportovali z Anglie. Že? Ono něco v těch genech ještě pořád asi přetrvává, že? Ale postupně jak se lidi míchají, že rasově i kulturně, tak si myslím, že těch genů, kdy zmizí věci, ubývá. Že to ne, že by se v Austrálii nekradlo. Tam v jednom městě ukradli, v městečku ukradli most. Že, no, v Čechách se ukradla lokomotiva, že, takže ona ta lokomotiva je podstatně těžší než ten mostek, jenže oni byli odřezaní, že? Oni jako to šlo přes potok a ráno přišli a zjistili, že teda most zmizel, ne? Mostek teda, asi nějaký ocelový, že? Takže ta tradice, samozřejmě oni ukradli, to byla Austrálie, to byla Terra Nullius, to znamená, když tam přijeli, teda Austrálii neobjevili Angličané, že, ale oni byli první, kdo to kolonizovali, tak pro ně aboriginci to byla taková jako forma fauny. Oni vůbec je nepovažovali za lidi, že, takže ty jako, ale to už zabíhám do takových jako oblastí, které se nepatří. Někdy se památkářům povede nádherná věc, a to je v tomhle případě vodního rezervoáru. Oni tak dlouho debatovali o tom, co se má stát, až se stropy toho rezervoáru propadly. A vznikl nádherný veřejný prostor s zanedbáním, že? To je, což je zvláštní, protože jinak by tam byla nějaká asi poklička zelená s trávníkem, že? A nějaký podzemí, který by byl zakonzervovaný buví pro koho, že? Takže on vlastně, tady vidíte vlastně, jak se to tak porozpadalo a vznikl, což je teda v Austrálii takový poklad, že takový v Praze nebo v Brně na to najdete taková podobná místa, že? Ale tam je někde, kde ten čas jakoby sedimentoval, kde to, a zároveň jste nějak oddělení od dopravy, je skutečně vzácný.
A tam se hraje divadlo, že tam jsou i volné jako židličky a tak dále. To znamená, že to je takové jako, co je zvláštní na tom prostoru, že se politicky podařilo udělat to, že se to zavře na noc. Že? To znamená, že tam nikdo nechodí na záchod a tak dále. Že? Což normálně s veřejným prostorem v Austrálii možné není. Že? Ty investice jsou samozřejmě velké, že to vidíte, to je dětské hřiště. Jako, tam je hodně prostoru, že? A tyhle ty věci jsou dělány velice velkoryse. Toto je uprostřed města, že takové jako vodní hřiště pro děcka, že to je jako neobyčejně populární, to je až tak populární, že se to jako začíná ničit, i když to je třeba beton, že to je zase uprostřed města, že tam jako máte tam lehátka a tak dále, že a ono to slouží jako Hyde Park, sport, že to je spíš komerční záležitost. Toto je jeden z našich projektů, já jsem tomu jako nebudu debatovat nějak zvláště, ale to bylo vlastně taková jakási urbánní scenografie, že a pár příkladů ze světa. Kodaň, že to je jako známý, ono se jmenuje Killen, je to super Killen, taková, dá se říct, vyloučená oblast Kodaň. Oni k tomu použijí různé kulturní ikony a tak dále, je to zase taková kulturní koláž, ale mně se třeba zrovna ty houpačky to líbí, protože trošku frivolity v tom našem veřejném prostoru skutečně chybí. A to jsou Dánové, že to je vlastně severská země, kde byste řekli, že u nich smysl pro humor a tak dále se téměř vytratil, ale vůbec to tak není. Že? No představte si, že tady natřete, i když by to byla třeba taková jako docela opuštěná nebo ošuměná část, okoralá část města, že tu natřete těma to barvama. Já si nemohu představit, že by to někdo jako strávil, nebo tady jako v Holandsku, v Rotterdamu, že s tím můžete manipulovat s osvětlením, že? Jako člověk, jako uživatel, že? Nehledě na to, že to je teda jeviště tam, že? Takže když se tam nic nejeví, že? Když se tam nic neděje, tak lidé si mohou s tím osvětlením hrát. Ono někdy stačí hrozně málo. Někdy stačí, jak vidíte tady, pár takových jako docela světských nebo technicistních věcí, že a lidé najdou nové použití. A nebo se zabere jedno parkoviště, že ono nikde není napsané, že si nemůžete pronajmout parkoviště a dát si tam trávník. Vy klidně kdekoliv ve městě vám to nikdo nemůže zamítit, protože platíte, že? Tam není napsané, že tam musí být auto, že? Toto je třeba z Zürichu. Oni pověřili spoustu umělců tím, aby stvárnili lavičku. A z toho se stalo takové poutní místo, že lidé chodili od jedné lavičky k druhé, fotografovali se tak. Tam trvalo to jenom celou sezónu a to vlastně ukázalo na části města, které byly třeba předtím zanedbávané. Taková věc nestojí moc, že to je jako prostě natřená bedna, že v některých případech, že toto je případ z Polska, že takže nemusíme chodit jenom do těch zemí, ke kterým zhlížíme ze závistí, že zase ze Sydney, že ono stačí, oni vám ten koberec si pronajmete, že to znamená, že ono to jako vytvoří jakési teritorium, na které vám nikdo naleze, že to je váš kousek trávníku, kde třeba máte piknik a podobně, zase uprostřed města, to není někde na periferii. No, co s tím teda, já nevím, jako někdy si mám pocit, že jsme tak nějak jakoby uvěznění ve své vlastní malosti a neschopnosti přemýšlet, že by věci mohly být jinak. Že? Chce se nám z té klece ven, ale nevíme v podstatě jak. Že? A já se teda snažím studenty, toto jsou studentské projekty, třeba pro Žižkov, o tom se zmíním zvlášť, protože v té době Praha 3 měla mladou radnici. Dva zelení, plus já nevím, kdo byl starostkou, a oni uspořádali jako vyzvanou soutěž mezi asi 4 architektonickými kancelářemi,
A my jsme nějakým způsobem předběhli. Jako studenti to dělali v ateliéru a oni teda prohlásili, že to vystaví dohromady, což byla nepředloženost. Protože občané hlasovali a hlasovali tak, jak si asi někteří radní nebo ty, jak jsou takové ty různé oddělení tam, představovali. Oni si vybrali občané studentský návrh. Ale pak nějaká chytrá hlava řekla, no ale to hlasovali jenom ty lidi, co chodí kolem, že a tak dále, musíme dělat internetové hlasování. A každý, kdo je jenom trošku gramotný, ví, že si může udělat několik identit za pár minut. To znamená, že nakonec studenti v tom hlasování prohráli. Že? Není to jednoduchý být jiný. Že? To je další případ, to je Prokopovo náměstí, že oni oslavovali Haška, že to je Hašek. Hašek byl známý opilec. To znamená, že on šel od jednoho paru k druhému, že a oni tomu teda říkali opilé náměstí. No z tohoto děkan málem zešílel, protože samozřejmě občané mohli měnit konfiguraci náměstí. To znamená, to měli jako posel, ono se to otáčelo a tak dále, že on měl skutečně z toho záchvat. Takže se u nás v ateliéru plitce skotačí podle něho. No to je to opilé náměstí. Ovšem ten student to poslal, je to někde na internetu, že já v podstatě ta vaše generace už takovýmhle věci má daleko lepší vztah podle mě, než starý páprdové, jako třeba já, že my to nepřiznáme, že ale. No a toto je třeba další studentský projekt, že my se snažíme hledat takový nějaký laterální, oni tam říkají superklad, já mám hodně v ateliéru studentů Erasmu, že toto je takový pokus v Kodani vytvořit nový typ veřejného prostoru, který zároveň vyrábí piezoelektrickým způsobem energii. Že? No, nevěřte architektu. To je Gerio Building, Gerio určitě znáte. To je škola ekonomie v Sydney. A to vlevo, vidíte, to je sdělení, jak ten veřejný prostor bude vypadat, jak to tam bude bublat, že? Jak to bude jako žít. Ale realita je přece jenom trošku jiná. Takže když uvidíte nějaký cukrkandlový vizualizace, buďte opatrní. Že to vlastně, ono je to vyhrávat soutěže, kde je i umění dobře lhát, že to jako víme všichni. Takhle ne. Takhle to nezměníme. Kdyby předstírat, že to neexistuje, že? Ale máme tady našeho vizionáře, který ví, jak na to, protože je potřeba makat. No, nerad čtu to, co je vlastně na PowerPointu, že? Ale je to skutečně, že ten veřejný prostor je nás všech a ono se nic nezmění, pokud se sami do toho nebudeme angažovat. A jak vidíte, do toho se angažuje dneska i církev a paní Krnáčová. Ani jeden z nich pro to město neudělal vůbec nic. Ale to jim nebrání, aby neotvírali Blanku, která je jedním z nejkatastrofálnějších počinů, zmrněné pro řidiče, ale pro Prahu jako pro město. Protože se vysály městské finance a není na to, aby se upravili i takový malý náměstí, jako třeba jste viděli před ministerstvem zdravotnictví. Praha to je město turistů a zároveň je to teda naši celonárodní ostudova. Brno teda není moc pozadu, že když si přijdete na nádraží, tak máte dojem, že jste někde v Bangladeši nebo já jsem v Ázii dost cestoval a myslím si, že kolikrát stačí se dívat z vlaku tady v Čechách a máte dojem, že jste skutečně v nějaké rozvoje zemi. Takže já vám děkuji za pozornost. Omlouvám se za chaos, protože já jsem známý chaotik, že? A taky jsem
to dělá na poslední chvíli, takže vlastně to, že se moje ucho diví, co Huba povídá, jak říkal pan Werich, tak to je můj případ poměrně často. No, víte, pár anomálií tady v Čechách vzniklo, a to díky osvíceným lidem, kteří věděli, jakým způsobem s tím zacházet. On ten jak tady, tak tohle, třeba Litomyšl, tam měli starostu pana Brýdla a ten hned po takzvané revoluci přišel na to, jakým způsobem se dostal k financím a to město se podařilo dokonce. Viděli jste tu hrůznou bilu na Letenském náměstí. Mi se podařilo, že oni z toho supermarketu, který není nějakou civilní stavbou, udělat docela kulturní nebo kultivovanou stavbu. Jinak to dělá teda brněnský ateliér Rusin Vala, nebo Vahla. Já nevím, jak, jestli to oni vyslovují nebo ne, že. Ale jedně díky tomu, že to město by vzdorovalo. A když se podíváte do Litomyšle, tak skutečně tam cítíte, nebo Plavecký stadion, že to Brno nemá nic takového, že? Ani Praha. Praha ještě horší než Brno, protože v Brně aspoň se skultivovalo náměstí Svobody, Moravský náměstí, teda jako aspoň ta část kolem Tomáška, ta ulice, že Joštova, nebo jak se to jmenuje, že v Praze máme Blanku, že, což je teda lineární. Když tam jíždíte, tak máte dojem, že jste v koupelně, že? Protože všude kachličky a světlo. A cítíte, jak tam někdo teda samozřejmě prodává kachličky na Blanku, to musí být jako fantastický biznes. Na tom je nejhorší to, že víte, že ty politikové nenesou žádnou zodpovědnost a dělají rozhodnutí, architekti samozřejmě taky, protože architekti to je druhá nejstarší profese, tak možná právníci se ještě tlačí mezi ty, tady do toho žebříčku, tak se dělají rozhodnutí, které budou dopadat hlavně na vás a možná, pokud budete mít nějaké potomky, tam ty vaše potomky. A určitě, jako, protože studujete tady na této škole, tak znáte asi ty Rematovou hru Herkules a Augiášův chlév. Já mám někdy dojem, že to je on, jako Rematov, že napsal scénář pro českou společnost. Znáte princip té hry, někteří z vás. Oni prostě dělají svinčík a pořád se schází dohromady, že potřeba něco s tím svinčínkem udělat, že? A on pořád roste, že? A tak dále, že? A pořád se usnáší, ale nikdo nic nedělá. A pak Franz, že je Franz Kafka. To je, já si myslím, že bychom měli nahradit pana prezidenta portrétem France, protože to byl skutečně vizionář. Když ho čtete, tak víte, že tím se česká byrokracie řídí někdy do posledního písmena, že? Třeba proces. Že? Tak. To je neskutečné, co tady. To máte dojem, že na některých úřadech sedí sadisté, kteří mají zvláštní potěšení nebo rozkoš z toho, že trápí svoje takzvané klienty. To je teda velký rozdíl třeba proti Austrálii, kde to, čem se říká public service, to znamená, že slouží lidem, skutečně slouží. Když to tady máte dojem, že vlastně se v tom vyžívají, že vám dělají potíže. Že? Já jsem v životě nezažil něco takového, že třeba občas děláme nějakou konzultaci, že to nebylo podepsané modrou tuškou, tak neproplatili faktury. Posílat faktury elektronicky v době, kdy vlastně kolem světa krouží biliony a tak dále. V Čechách to nejde, to musí se fyzicky doručit, že to musí dostat do rukou a takový tyhle. Ta správa, digitalizace správy v Čechách, to je skutečně za rozvojový země. Že? A neochota vlastně měnit něco a tak dále. Pak se to odráží na tom veřejném prostoru. Že? To je jako, já jsem byl v Porotě nedávno na Moravské náměstí. A tam byl jeden návrh, ono už je to všechno veřejné, to se můžete podívat na ty, který se snažil z toho udělat takový jako demokratický prostor, to znamená, že ten uživatel vlastně spolu vytváří
formu a to, co se tam bude dít, že to bylo flexibilní a tak dále. Jakákoliv změna je velice obtížná. Hlavně to musí být zelený. Že? A co je zelené, je dobré, což teda já jako krajinářský architekt se potom měl podepsat, ale vůbec tak není. Že? Tam jde o tu kvalitu. A skutečně máte dojem, že často představitelům v Čechách vůbec nezáleží na tom, je to kvalitní. Hlavně, když se jim nezachvěje ta židle pod to stále tučnějící zadnici. Jako, o to mají největší strach, že přijdou o dobré bydlo. Že? Takže takových odvážných politiků, jako se viděli, jako Mokus, že? Nebo Peñalosa, nebo nakonec i Claude Moore, a nakonec pan Bridl, když to přece bylo, je to malé město, že? Tak ty nám tady hrozně chybí. A já si myslím, že pokud vám na tom bude záležet, tak budete si dávat klapky na očích, tak vlastně ten svinčík nikdy neuklidíme tady odsud. Já jsem se nechal zlákat, samozřejmě jsem říkal, že od těch sydneyských pláží, to, že začneme nový obor, který se bude zabývat veřejným prostranstvím, ale je to někdy boj s větrnými mlýny, to mě věřte. A to ne, že bych byl jako skeptik, nebo ne, to ono se říká, že jako já jsem spíš optimista, ale on někdo zase říká, no jo, optimista to je jenom špatně informovaný pesimista, no, něco na tom je. Ale víte, já teda jsem poté trošku optimističtější, i když nevím, co se s vámi stane ve středním věku. Protože v Praze už je dost velká skupina lidí, který chatičku nenávidí. Že ty jako přece nepojedu tam jako magořit na chatu tam sobotu, neděli sekat trávu. Jeďte dneska na Vysočinu. Já jsem měl hrozně rád místa na Vysočině. Teď už tam ani nepáchnu, protože hledáte ticho. To tam nenajdete, tam hrčí sekačky, krovinořezy, já nevím co všechno. A jakýkoliv náznak nějakého pubického tohle trávníku, z toho se musí dělat golfové hřiště. Že? A pak nadáte ještě ceduly, soukromá cesta. My jsme byli zvyklí se courat kdekoliv. Že? To znamená, že i tam vidíte, že pokud ten člověk, to je taková diagnóza toho vztahu. Že? To znamená, a ono se to nabouralo i tím, že třeba se o ty veřejné prostory někdo stará. A to tady pořád převládá, že někdo se o to postará. Já nechápu, jak ministerstvo zdravotnictví, chybí kostky tam, že tam si můžete vyvrknout kotník. Neuvěřitelný bordel, že teda to musím říct své slovo. A nikomu to nevadí. A to už tam je leta. To je skutečně památkově chráněný svinčík. Já si myslím, že to je taková diagnoza toho, co se děje u nás ve zdravotnictví. Že přece není možný, abych nevěděl, co je před mým barákem a že mi to nevadí. To já to nechápu, že? Já vím, ale to máte třeba, zajděte si to třeba do Litomyšle, že? Takové jakýsi náznaky, že svítá, jsou třeba i semily. Těch měst není moc, že bohužel. Někdy vesnice, protože tam mají osvíceného starostu, tak si se snaží o něco dělat. Samozřejmě to je boj s větrnými mlýny. Já znám takový příklad, že oni se snažili obnovit nějaké cesty, které tam kdysi existovalo, a pak ty agrobiznisy, to samozřejmě to, co ještě tam měli jezeráci, i to oni jako vyorali. A přece jenom na katastrální mapě ta cesta je, že se snažili obnovovat. A kdo si myslíte, že se podílel třeba na obnově té cesty nebo vysazování stromů? To byli Pražáci, kteří tam jezdili jako na víkend. Místní. To je spíš taková komická situace, kdy architekti se snažili něco pro lidi udělat, že?
tak že na té vesnici, protože starší lidé si potřebují odpočnout, takže že jim dají někde také pod strom lavičku, když se půjdou projít do krajiny, a že tam teda sednou. A to skončilo katastrofu, protože on tam nikdo nechodí. A víte proč? Protože se dívají na nějaké seriály. Ordinace v Růžové zahradě, nebo co to je. A až to skončí, pak se jde na procházku a to už je tma. Takže vůbec nepotřebujete mít lavičku někde pod stromem. Takže ten život na vesnici se natolik mění, že vlastně vůbec takový náves. Náves ta je skutečně v docela kritickém stavu. To, jako, to se nepoužívá, to je parkoviště. Že tam, jako, když se na to podíváte, tak lidé přijedou, že když se do toho vtrhne zámková dležba, to znamená, že všechno se stáhne do takového korzetu, do něčeho, co tam nikdy předtím nebylo. A ono to není městsko, ono se to tam město nevratí, ale oni se snaží vlastně napodobat co vidí kolem. Že to je první věc, co by mělo zakázané, to je jako droga, si myslím, pro ty vesnice, zámková dležba. To tam naprosto nepatří, že? Ale kolikrát máte, pracujete na starostovi jako docela systematicky a on jako vám přitakává, pak zjistíte, že stejně objednal tamhle několik fůr zámkové dlažby, že? Takže to je taková jako asi, já nevím, je to boj s větrnými mlýny, že? Ale pokud se jako s tím spokojíte, s tím status quo, tak se nic nezmění. To je jako, ale ono se to změnit dá. Já vím, že to je teda, samozřejmě já nemám v rukávě příliš mnoho příkladů odsud, ale tohle se bylo sociální bydlení v Austrálii a z nějakého důvodu se tam nastěhovali lidé z Tonga. A pro ně zelený pás nebo něco takového, protože oni jsou zvyklí hospodařit, to bylo jako mrhání půdou, že? Tak oni tam to začali kultivovat. Na Austrálii samozřejmě se docela zdíli. Tak buď to jim to ničili, anebo to ne. Nakonec ale ty Tongané nebo Maoři, to jsou bojovníci, to nejsou žádné chudinky. Tak výchovným způsobem, tím, že někomu dali přes hubu tohle, tak se jim podařilo změnit naprosto strukturu té ulice. A dneska to je takové, jakoby, já bych skoro řekl biofarma. To je jako úplně, že to spadlo z měsíce. A oni se teda chovají Vietnamci podobně, že, protože pro ně je naprosto nepochopitelný, že je tam nějaký trávník, nějaký venčí psi, že. Takže oni třeba i před večerkou, já vím, že třeba v Praze je večerka, předtím mají takovou předzahrádku. A to je bylinková zahrada. Oni teda samozřejmě improvizují, tam nenajdou vanu a nevím co všechno, jako na toho nasrkají ty bylinky, které potřebují hodně vody, ale taková ta pracovitost samozřejmě je na to potřeba, že to je jako, já jsem shodou okolností byl na takových kritikách, to je University of North Carolina, teda Severokarolinská univerzita má kampus v Praze. Oni ty studenty se berou na 3 měsíce a oni dělají nějaký jako projekt, si vyberou, co si myslí, že by je mohlo, že se mohlo zlepšit. A tam byla jedna studentka, která si myslela, že právě udělá tady to, že mi říká guerrilla gardening, že teda jako ten za zahradníčí. Tak to tam někde, kde bydleli, tak tam nasázeli, já nevím co. Ono to do druhého dne zmizelo. Tak
Já znám jednu takovou skupinu aktivistů v Sydney, kteří si vybírají tady ty, takové ty místa zapomenutý. A oni samozřejmě vědí, kdo je vlastníkem a udělají tam instalaci přes noc. Že? Samozřejmě radnice řekne, to je ilegální, musíte to odstranit. Že? Jenže oni to mají přesně takhle jako vytipovaný, takže oni ví, že radnice nemá pravomoc tady s tím něco dělat. Že? Takže ono to tam nakonec zůstane. Párkrát je donutili, že to musí oplotit, protože tvrdili, že to je jako takové jako nebezpečí pro veřejnost a tam samozřejmě Austrálie má obrovskou nadprodukci právníků. To je po New Yorku, po státu New York, jako další takový stát, kde se lidi hrozně rádi soudí kvůli pitomostem. Tak oni mají strach, že? To znamená, že vás jako nutí. To máte, já nevím, jestli chodíte po zelen, jako ta rekonstrukce zeleného trhu. Tam jsou takový mříže, že tady strana má občas tam nějaký zvíře, tak jako výřez, nevím, kus hada, nebo nějaká žába, nebo něco takového. To už by si v Sydney právnici měli ruce. První člověk, který zakopne tady o to. Protože nečekáte, že na země bude nějaký had nebo žába, o který zakopnete, že? A já nevím, to je úplně, i v tomhle se to myšlení liší, i co se týká přístupu, víte, nediskriminačních přístupů do veřejného prostoru a tak dále, že to jako ve spoustě případů se na to vůbec nemyslí. To máte jako třeba Národní technická knihovna, výsledek soutěže postavená v roce 2010 a na to potřebujete skutečně gentlemana, když jdete s kočárkem a vám ty dveře otevře. To ne, nebo s berlama to neotevřete. Jako, to jsou takové drobné věci. Víte, když my nejsme schopni udělat pořádně vchod do nové školy architektury, tak se pak divíte, že ty lidi dělají blbý baráky. No. Jako, to je skutečně jak Lauera Hardy, když prší, a kolegové se snaží školu opustit, jo, protože ty dveře, otevírá dveře, které nemají žádný přístřešek, venku prší jak skonové, a teďka otevíráte deštník, že? Otevíráte dveře, to, ono to do obojí nejde, a nakonec zmoknete, že? A nebo chodíte v takový ty točitý, tyhle, si dáte dvě rundy, než se vám podaří otevřít deštník, a pak vyjdete do tohle, no tak jaký signál je pak těm jako studentům můžeme dávat. Co myslíte jako? No tak, to bylo, ono prostě to vždycky najdete, to je takový okřídlený slovo not in my own backyard, to znamená ne na mém dvorku, že? Protože jakmile se něco mění, tak vždycky najdete někoho, komu se to nelíbí, protože lidé mají strach ze změny. Že? A to je takové jako, já nevím, často je to oprávněný a často si myslím, že je to naprosto neracionální. Nemůžeme zakonzervovat všechno, že to jako, my jsme s tím bezdomovickým parkem byly obrovský problémy ze začátku a od té doby, co to jako funguje, tak se nikdo nestěžoval, že, takže ona to je takový, jako oni se říká akupunktura, že vlastně na jedno takové místo, které bylo hodně bolavé, se zlepší a ono se to postupně tak jako rozlízá, že to je ten princip akupunktury, že ona vás bolí někde v hlavě a oni vám píchají jehly někde tamhle do nohy, že? A funguje to.